Dnes začneme rovnou pěkně zostra. U VIP zpráv dobrý večer. Ivana Benešová je mladá, ambiciózní režisérka. Naposledy o sobě dala vědět kontroverzním dokumentem s názvem Zneužívaný. A teď o ní uslyšíme znovu, tedy uvidíme ji znovu a rovnou nahou. Vrací muzikál Bídníci. Výběr zpěváků a herců, kteří si v něm zahrají, je vždy velmi přísný. Všichni musí být schváleni londýnským vedením. Není proto divu, že si producent muzikálu František Janeček své hlavní protagonisty pořádně hýčká. Všechny je vzal na společný oběd. Sport rugby, který je spíše doménou mužů, teď v Česku ovládnou i ženy. Tvrdost sportu bude prý stejná jako v mužském podání. Jedna věc tam bude ale přece jen jinak. V upocených dresech křehké dívky neuvidíte. Obléknou jen sport. Největší filmová událost sezóny udílení amerických Oscarů se blíží. Český film Alois Nebel sice z konečné nominace vypadl, ale v Hollywoodu je i přesto letos na co se těšit. Jednou z nominovaných na sošku Oscara je i 27-letá herečka, která dosud hrála v řadě spíše B-čkových filmů. Před natáčením toho posledního snímku Muži, kteří nenávidí ženy, to byla křehká, půvabná, citlivá dívka. Jenže filmoví tvůrci si přáli úplně někoho jiného. A tak se Rooney Mara změnila k nepoznání. Eva Holubová se před 2 lety po téměř 20-leté známosti provdala za výtvarníka Miroslava Zdeňku. S ním má i 15-letá dvojčata. Herečka ale přiznala, že má i druhého manžela, i když neoficiálního, Boba Klepla. Na Prima Family si dnes nenechte ujít další porci zpráv ze společnosti. Top Star magazín začíná přesně ve 21 hodin. A zítra se na vás bude těšit moje kolegyně Laďka Něrgešová. Ode mne hezký večer a naviděnou.